Rapor podpory nasaditelných sil v Rakovníku vznikl 1. lednu 2020. Jedná se o jeden z unikátních praporů, který má za úkol zabezpečit úkoly HNS a ARSOM na území České republiky a mimo území České republiky. V Evropě jsou obdobné tři prapory. Jeden je v Holandsku, v Norsku a další je v Německu. Zkrátka HNS, Houston Support, znamená podpora hostitelskou zemí, kdy provádíme od doprovodu konvojů spojeneckých armád přes naše území nebo mimo něj přesun do prostoru soustředění, kde jim potom poskytnuto ubytování, hygienický zázemí, možnost pro opravy techniky, zdravotní ošetření a veškeré zázemí pro přesunující se jednotky mimo naše území nebo přes naše území. To se týká složení praporů, máme tři roty podpory, které jsou pro zabezpečení HNS. Potom zabezpečují konvoj Support Center, druhá rota, a třetí rota Staging Area Support. Dále máme velitelskou rotu a rotu logistiky a obvaziště, které jsou pro potřeby vlastních jednotek. Hlavní profese u vojáků u našeho praporu jsou zejména řidiči a potom máme také kuchaře a v technické části máme i pochopitelně techniky, ale nejvíc máme řidičů, protože se soustředíme na přepravu kontejnerů, případně manipulací s kontejnery a dalším materiálem. Potom máme k dispozici polní kuchyň a k tomu samozřejmě veškeré příslušenství, jako jsou vodní kontejnery, případně termokingy, což jsou lednice a mrazáky v kontejnerové podobě. Moje četa je četa zabezpečení přepravy. V anglickém názvu je to Movement Control Teams, neboli ve zkratce MCT. A my máme na starosti zabezpečení v rámci vojenské přepravy, což znamená, že pomáháme zabezpečovat přesouvající jednotky jak přes Českou republiku, tak i možno v zahraničí. Je důležitá ta trasa celkově, kudy se ty konvoje projíždí, takže děláme rekognoskaci neboli nějaký průzkum té trasy, kdy se snažíme najít kritická místa, která by mohly ohrožovat ten konvoj, například nosnosti různých mostů, výšky. Máme i možnost jezdit na zahraniční kurzy, například do Říma, Vídně, Varšavy, kdy vlastně jsou přímo konkrétní kurzy, kde nás učí, jak vlastně fungují ty procesy nebo vůbec, co to je NATO, jaké organizace tam jsou. Moje rota má na starosti právě HNS, neboli to spravování tohoto kempu, který je CSC, což znamená Convoy Support Center. V kempu se nachází 27 stanů pro zákazníky, plus se tady nachází 3 jídelní stany, aby se vojáci měli kde odstravovat, a stany pro český support. Dále tady máme stany pro zdravotní zabezpečení a velitelský stan, kde se provádí in-processing. V každém stanu je 10 lůžek, každý stan je vybaven klimatizací, topidly, osvětlením a elektřinou, aby si mohli vojáci dobít po případě nějaké zařízení. Něco k režimu kempu zase záleží na těch přejezdech. Některé přejezdy přijíždějí brzo ráno, některé přijíždějí na večer. Přijedou mi zákazníci nebo naše koaliční partneři, my si je převezmeme, pokud mají doprovod od vojenské policie. Uděláme s nima uvítací kolečko, kdy je zase podle požadavků je dotankujeme, zaparkujeme, odstřežíme, pak uděláme in-processing, kdy veliteli toho konvoje my řekneme, jaké jsou podmínky pro ubytování toho kempu a seznámíme velitele toho daného proudu s kempem, a potom už se vojáci samotní začínají ubytovávat ve stanech a standardně mi tady vojáci zůstávají kolem 12 až 18 hodin max. Kemp obsluhuje standardně 2 vojáci nepřetržitě a záleží na velikosti toho daného přesunu. Střední přesun mi obslouží tak 8 až 12 vojáků, ty větší přesuny se bavíme kolem 20 vojáků. Vzhledem k tomu, že předpoklad přesunu jednotek přes naše území je velký a tento počet vojáků je potřeba nějakým způsobem zabezpečit, případně jim poskytnout podporu i mimo naše území při těchto přesunech. Samozřejmě prapor jako takový je ještě stále ve výstavbě. Předpoklad dosažení plných operačních schopností měl být v příštím roce.